máme tu 24. Express. První, který vychází na Štědrý den. A tak jsme se tomu trochu přizpůsobili. Radní hlavního města Prahy schválili výstavbu nové tramvajové trati z Kobylis do Bohnic. Ta má propojit stanice metra Kobylisy, Bohnické sídliště a horní stanici připravované lanovky z Podbavy. Bohnice jsou jedno z největších sídlišť v Praze, kam dosud jezdí jen autobusy. Díky nové trati se obyvatelé tohoto sídliště pohodlně dostanou například na úřad městské části nebo do Libně. Na nové 3300 metrů dlouhé trati se má nacházet 7 zastávek a také v poslední době oblíbené ukončení úvratí. Odhadované náklady jsou 1,2 miliardy korun. Součástí projektu tramvajové tratě bude i vyřešení uzlu stanic Kobylisy tak, aby byla nová trať připojena do všech stávajících směrů, tedy směru Libeň, Ďáblice, Holešovice a vozovna Kobylisy. Vedení Prahy se rozhodlo nezdražovat jízdné v MHD. Podle náměstka pro dopravu Adama Scheinera je to nemorální v této době. V budoucnu se ale Praha zdražení jízdného nevyhne. Návrh na zdražení se objevil v létě a vzbudil vlnu nevole od cestujících i opozice, kteří kritizují, že se výpadek příjmů nemá kompenzovat zdražením pouze pro uživatele MHD. Cena roční jízdenky se měla každoročně zvýšit o 365 korun až na cenu 5,5 tisíce korun. Jednotlivé jízdné by se zdražilo na 32, respektive 40 korun. Dále jsme se dozvěděli, že Praha letos ušetřila díky omezením MHD asi 500 miliardy korun. Podobnou částku ušetřila i díky přesoutěžení smluv s dopravci. Těmto tématům se věnujeme již delší dobu, například ve videích o zdražování jízdného nebo soutěžení městských linek. A věnovat se mu budeme i dál. Po roce stavebních prací byla dokončena rekonstrukce stanice metra Opatov. Stala se taky 45. bezbariérovou stanicí pražského metra a ve středu 16. prosince byla slavnostně uvedena zpět do provozu. Novinkou jsou výtahy nebo osvětlení pouze pomocí LED technologie. Naleznout zde můžeme také LTE internet anebo 5G síť. Nezapomnělo se ale ani na kabelové vedení, novou vzduchotechniku nebo hydroizolaci. Cena rekonstrukce dosáhla necelých 300 milionů korun. Dopravní podnik Praha se rozhodl Vánoce nazdobit další T3. Jedná se tak o čtvrtou vánoční tramvaj na pražských kolejích a celkem páté vánoční vozidlo dopravního podniku. K vozu 7001 se nově přidá i vůz 6921, které od 16. prosince vydáme v soupravě, a to na lince 2. I přes protiepidemická opatření se letos po hlavním městě rozváželo betlémské světlo. Skauti ho společně s dopravním podnikem v sobotu 19. prosince rozvezli historickou tramvají 2172, i když letos bohužel bez cestujících. I tak si ho obyvatelé Prahy mohli odnést z 9 zastávek, jako z Florence, Palmovky nebo Spořilova. Ostravský dopravní podnik zahájil provoz nového tramvajového simulátoru Stadler. Má za úkol připravit řidiče na různé mimořádné situace, které mohou v provozu nastat. Podle generálního ředitele DPO se jedná o jediný simulátor tohoto typu v Česku. První řidiči se začali školit 19. prosince a cena simulátoru je 15 milionů korun. Zastupitelé Prahy schválili dokument, podle kterého by mohla Praha v budoucnu dotovat provoz nočních vlaků do některých evropských měst. V seznamu možných spojení jsou města jako Brusel, Paříž, Kodaň, Řím nebo Frankfurt. Praha o podpoře nočních vlaků začne jednat i s letištěm Václava Havla nebo ministerstvem dopravy. V sobotu 12. prosince uběhlo přesně 120 let od založení nynější Škody vagonky. Firma od té doby změnila sídlo ze Studenky do Ostravy a získala i nového majitele, kterým je Škoda Transportation. Firma se dále rozvíjí, a to například projektem Nová vagonka za 1 miliardu korun. Díky tomu se bude navyšovat i personální kapacita firmy, a to na celkem 900 zaměstnanců. Nelíbí se vám auta na tramvajových kolejích? Tak u muzea to vyřešili velkou, obrovskou betonovou kostkou. Umělecké dílo s názvem Tvárnice od Martina Zeta bylo položeno přímo do nedávno zrekonstruované muzejní oázy a mělo by zde přetrvat až do té doby, kdy začnou po kolejích jezdit tramvaje. Je, to už je závěr, tak ať vám uteče i čekání na Ježíška a zase příští rok někdy ahoj. Jo, mimochodem, jsme na sociálních sítích.
Tak šťastné a dopravní!